Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska vám chci ukázat tady tuhle tu krásnou paletku od Makeup Revolution. Je to Redemption Palette Essential Mattes, takže jsou tam jenom matné stíny a já jsem nějakou takovou paletku ještě chtěla, které jsou fakt matné a já mám většinou takových třpitivých, takových různých, ale vyloženě matný nemám. Tyhle jsou fakt matný a já jsem si právě musela koupit, jak teďka dali nějaký ty jejich paletky a věci do Rossmana, takže jsem tam samozřejmě hned šla a nějakou jsem si chtěla vybrat, tak jsem si vybrala tady tuhletu Essential Mattes. Jsou tam takový přírodní odstíny, vytvoříte s tím prostě přirozený každodenní líčení. Jsou to takový univerzální barvy, které prostě sedí všem. Vypadá takhle. A to jsou prostě barvy, které já nejvíc využívám a které se prostě vždycky každému hodí. No a můžeme se teda jít spočovat. Takže já to budu sloučovat po čtyřech, takže první jsou tady ty čtyři světlý barvičky, které mi přijdou takový hodně, hodně podobný, takový splývající v jednu. Ale tady tyhle ty barvičky jsou dobrý třeba pod obočí, nebo přes celý víčko, nebo na blendění, takže jsou takový využitelný. Sice nejsou tak pigmentovaný, tyhle čtyři stíny jsou spíš vůbec, než že jo. Já vám je tady svočnu, ale fakt to asi nebude vidět. První barva. Je to fakt jenom vyloženě světlý, tělový, takže to ani nemůže být vidět. Je to něco jak pudr barvou. Dále tady taková víc dožlutá. Vidíte, že to fakt jako tam nevidíte, jo. To je vyloženě jenom takový pudr. Neviditelný. Pak je taková dorůžová s takovým, no taková dorůžová. Ta už trochu vidět je. Já ho teda vidím, jo, ale to. Nevím, tady ju jako trochu vidím. A další je taková světle broskovová. Vidíte, že takhle jako na prstu to vidět je, ale na té ruce se to nějak ztrácí, já to tam ale vidím. Ale no, prostě takhle, jsou to takový světlý barvičky, takže takový univerzální. A na blendění super. Dál jsou odstíny hnědý, které jsou prostě pro mě asi nejdůležitější v téhle paletce, který já nejvíc používám. První je tady taková světle hnědá, je taková vážně pro bledulky skvělá do záhybu. Je taková světlonká, ale fakt do záhybu na vystínování oka jako přechodová barva je to naprosto skvělý stín. Vidíte, že to je jenom takový špinavý, že to vypadá jenom jak prostě takový špinavý, ale vypadá to zase takový přirozený tělový stín. Nebo když prostě se vám někdo udělá přirozený stín, tak vypadá asi barvně nějak takhle. Takže to je takový přirozený. Dali taková krásná čokoládová hnědá, kterou jsem si strašně oblíbila. Je taková úplně boží hnědá, kterou každý využije, já jsem si toho nabrala moc a mě se to teďka celý rozprášil. Ta vypadá teda takhle. Krásně se ty barvičky blendějí. Jsou lehce prášivý, ale jakmile dáte na víčku, tak prostě držej. A fakt se nerozmazávají. Víte, ještě na tom prstu pořád něco mám. I bokem, tam, kde nemám mít. Takže tohle je úplně skvělá barvička do záhybu oka. Super. I přes celý víčko jsem zkoušela, ještě s nějakým tmavším stínem, taky super. Pak když chci teda nějaký světlejší, přirozenější líčení, tak dávám do záhybu tady tuhletu. Ono sice vypadá hodně světla, ale je to taková béžovo-hnědá, taková už tmavší. Tmavší béžová taková. A zase ty stíny jsou strašně jemně namletý, jsou fakt strašně jemňoučky, já jsem z toho nabrala zase nějak moc. A zase mi to padá. A ona vyloženě jako není úplně vidět, ale na víčku jo, na ruce to nějak splývá, nevím proč. Takže ona je fakt taková přirozená, je lehce, má takový lehce fialový podtón. To vypadá takhle, já nevím, je to trošku vidět, já myslím, že trošičku jo.
A jako poslední tady z těch čtyřech je tady taková krásná fialovo-hnědá. Takhle vypadá jako fakt hnědá, ale když se svočne, tak je fakt taková krásně dofialová, což já takový barvy úplně miluju. Jsou úplně super barvičky, které já prostě využiju. Je to taková studená fialovo-hnědá. Vidíte, že to je fakt nádherná barvička. Taková použitelná. Já strašně ráda používám takovéhle barvičky do záhybu oka. S takovým nějakým fialovějším líčením, takže tahle je superová. No a poslední čtyři jsou tady takovýhle. Takový klasický barvičky, až na tu modrou teda. V téhle palce já nevím, jako proč mě dostal nápad dát tam modrou barvu. Protože to jsou takový hnědý a fialový odstíny. A teď do toho modrá. Ale zase je to aspoň nějaká barva na oživení. Já jsem mu teda musela dneska vyzkoušet. Dala jsem si ho teda na víčko. A musím říct, že je fakt krásná. Že to je taková pěkná modrá, taková tmavší. Ale prostě hezká. Něco taková ta řvoucí modrá, ale tahle se dá prostě normálně nosit, je taková spíš do šeda. Takže ten stín je krásně využitelný a vidíte, že to líčení vypadá s ním pořád přirozeně, i když mám přes celý líčko. Takže to je taky pěkná barvička. A dál je tady taková hnědočerná, není to vyloženě černá, je to taková šedo-hnědočerná, která je skvělá do záhybu oka, místo linky, nebo já nevím, co je vaším záměrem s ním dělat. Ale je nádherně pigmentovaná, vidíte, že tu mám dneska teda taky v záhybu oka, v pevnějším koutku. To je super. Dále je tady předposlední barvička a to je taková studená fialová, fialovo-hněda, spíš fialová, je to takový zvláštní odstín fialový, fialovo-šedá, nevím, jak to mám popsat, no fialovo-šedá asi spíš, nevím. Taková zajímavá barvička, ale strašně pěkná. Takovýhle barvičky mám nejradši, mám strašně, víte, že mám strašně ráda fialový odstíny. A tohle je prostě přesně paletka pro mě, která má v sobě i hnědý odstíny, i prostě tady ty fialový, což já prostě nejvíc využiju. A fakt se mi líbí. No a poslední barvička je to taková světlonce fialová, taková lila. To je nádherná barvička přes celý víčko. Vytvoří strašně krásný, jemný fialový líčení. Taková krásná na jaro, fialková. To je fakt pěkná. No a tohle byly teda všechny barvičky z téhle paletky. Musím říct, že ta paletka je fakt super, krásně se ty stíny blendí. Vydrží celý den, neslevej se do vrásek. Pigmentace je úžasná, ty světly nepočítám, ale mě to prostě nevadí. To jsou takové vyloženě barvičky, které ani vlastně nemůžou být pigmentované, protože vlastně to má barvu těla. Takže to bude splývat vždycky. Ale jsou dobrý fakt na blendění nebo přes celý víčko. Když dáte bázi, tak trošku víc vyniknou na tom víčku, protože to víčko je trošku světlejší a teď to je maličko tmavší nebo naopak. Já myslím, že ty stíny i tak vyniknou. Dobře se s nimi pracuje. Jsou to takový fakt barvičky, které k sobě ladějí a dá se z toho vykouzlit takový přirozený líčení a já myslím, že kdo třeba s líčením začíná, tak tohle je určitě nejlepší paletka, kterou můžete vyzkoušet, protože je to fakt na každodenní nošení. A vykouzíte s tím přirozený i tmavší líčení. Jo, vidíte, dneska mám trošku tmavší. Já mám to trošku přiblížím, když tak, abyste viděli, jak to třeba vypadá s těma stínama trošku. Že to vypadá nějak takhle. A musím říct, že ty stíny jsou fakt skvělý. Matný stín většinou nejsou tak pigmentovaný, ale tyhle fakt jsou. Takže ty barvičky jsou prostě nádherný. A použitelný. Já nevím, co mám ještě k tomu říct. Prostě super. Já vám na blogu ještě to celý nafotím a i ty swatchy, abyste viděli ještě blíž. No a tohle už je teda celý video. Paletku hodnotím jako superovou za 200. Je to prostě úplně naprosto boží paletka. Dostanete 12 úžasných stínů se super kvalitou, super výdrží. A navíc se mi líbí i ten obal paletky. Takže prostě boží a doporučuju. Takže tohle už je teda celý video. Doufám, že se vám líbilo, že třeba paletku vyzkoušíte. A já se vám těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.